Mňamka. Čičiku. Dobrý. Jo. Marča, pojď, dáme vlasku, pojď. Prostě jsem se chtěl zeptat. Jo, aby to věděli, že doma to. Jo, sníme. Bacha. Ty. Tak, to se bude celou dobu natáčet. Božky. Kámoš? Neboj. Bacha, chce ti něco vypít? Jaro, chce ti vypít vodku? To není vodka, to je voda. Tak vodu. Kačko, hlídej si to. Čičící útoky. Čičící útoky. Taky jdou vodky, proč to? Na koček. Královom na koček. Pojď sem k tomu se pojď. Ale ne, že to vylízeš. Čau, Baro. Ahoj, Barunko. Děvolka. Ne. To je jako sně, ale to nesmíš. Nesmíš, papu. Baruna. A dobrý, my hlídáme. Chytáte? Jo. Kačko, pomůžeš mi na nálet ty koček?